No, takže uděláme si tady resku. Teďka tady si jdeme dolů. Tam uděláme tu resku, klikneme tam levým tlačítkem na myši tu, na blok. Pak si dáme další bloky tady. Aha, počkej, já jsem to blbě. Dáme bloky. Tam klikneme pravou tou. Dáme restriate. Jak budete chtít, aby se jmenovala vaše reska. Když budete chtít povolit někomu stavět v baraku, tak dáte res, set, builit, jméno resky teda, pak builit true a tak dál. A nevím, co ještě můžeme říct k tomu. Jo, a tady si můžeme takhle, vylepšíme si to tu trošku. Vylepšíme. Takže počkejte chvilku. Takhle. No a můžete si tu dát klidně vodu a tak dál. No a co ještě můžeme udělat?